bomba, no. No, ale mám nic, vole, to mě sere dneska, vole. Já to přizve. Lemple blbej, vole, si dáš na levačku. Jdem do útoku. Jo. Já to přizve tutí. Já to mám, já jsem pomalý. Ne, teď ne právě. Jdeme, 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 jd
pojede, no. Úplně stejně, jo. Pojď, Vítěho. Pojď, Maty, věř si, já tady pokyne. Super. Jo! Jo!
To byl útočný blok, pěkný, tyjo. A pojďme, jedem. Luky, ze středu, pojď tak. Ne, zpráhnu si vlastně, jo. Pěkný, nádhera. Bez. Pojď!
Doprava, kluci, doprava, ještě doprava, ne, vaši pravou, vaši pravou. Teda, sorry, mojí. Zaber! Bloky, jo, bloky. Tam.